Takže lidi, vítám z dnešního videa a dnešní video je pokračující série za Halifax. Dlouho to video nebylo, teď jsem měl pár dní trošku pauzu. Nebylo mi dobře, plus nějaký jiný důvody, to nechci tady úplně rozebírat. Pojďme se trošku věnovat pozitivnějším věcem a to je dnešní video. Je to po době Halifax, psali jste mi hodně komentářů, kdy bude Halifax. Trošku jsem tu sérii zanevřel, ale samozřejmě je tady zpátky. Teď bych chtěl se každý den točit video a streamy, fakt se omlouvám, nebylo to způsobený nějakou mou chybou. Prostě na to nebylo jaksi nálada a hlavně ani zdraví. Nechci to sem nějak zatahovat, pojďme se věnovat už ale naší sérii. Chci před začátkem chtěl poděkovat všem mým podporatelům, moc si toho vážím, jako legendě Matěji Psotovi, ahoj Matěji, Jigriffimu, ahoj Jigriffy a Honzovi, nazdar Honzo. Dále máme taky elitní podporovatele a to je Koty a Odin. Tak, co nás dneska bude čekat, tak budeme prodlužovat smlouvy, OK, tak jo, jdeme na prodlužování smlouv, musíme si zkontrolovat všechny hráči, kterým končí smlouvy. Máme tady Dougieho Hamiltona, už si úplně pamatuju ten náš tým, máme tady Colton Parayka, máme hráče v dobrém optimálním věku, řekl bych v tom jejich prime timeu, což je super. A OK, takže komu končí letos smlouva. Tak, tady ty kluci, to jsou hráči draftu, ty necháme hrát asi v juniorce, podle mě nemají ještě ani jakože, no tady ten Zajcev, to už je docela hráč na farmu, takže toho podepíšeme, Rusa, ale jinak, tady teda má velký potenciál, ale necháme ho hrát asi ještě v juniorech, podle mě to je zbytečný, že se mrvát na sílu, takže tak. Dougie Hamilton komu končí smlouva, takže pojďme na to, nabídnout slovo Dougiemu Hamiltonovi, to bude velice těžký, podle mě těžký, zatěžkávací zkouška na našem platovém stropu. Dougie určitě podepíšeme na 4 roky, to máte do 31 let, já mu klidně nám takhle, ať nám to podškrtne. Tomáš Tatar, Tomášovi Tatar už bude 30, toto sezónu, to znamená, že na 4 roky podepsat asi nechci, na 3 roky by bylo ideální Tak, Tomáš Tatar, máme spoustu hráčů teda nepodepsaných, takže to bude fakt dost těžký. Ryan Strom, ten je v dobrém věku, 26 let, plus se může vylepšovat, v tom prime time bude teprve za 3 roky a už teď jako takový mladík ve finále může táhnout naši první lineu, takže toho se nebudeme podepsat klidně na těch 6 let, a takové finále ten kontrakt můžeme i odeslat. Tak, zrušit. Nick Bjugstad, to je taky hráč v dobrým věku, fakt máme ten tým v hodně dobrým věku. Na 2 roky, to si myslím, že pro Nicka Bjugstada může být úplně na standardní kontrakt, dáme teda trošku míň. Z toho kontraktu, jestli to veme. A uvidíme. Tak, máme tady nějaké mladíky. Tady tím klukům bych dal rád dvoucestnou smlouvu, ale otázka, on nechce dvoucestný kontrakt. To je škoda, protože já nevím, jestli on bude mít na to hrát NHL, ale on asi nemá úplně potenciál hrát první druhou brázdu, to znamená, že může hrát ve finále, jasně, dáme ho, napravíme do NHL, hoši. Napravíme do NHL, myslím si, že do čtvrté liny je to hráč, který bude bodovat, je hodně dobrý, samozřejmě je to i golový hráč. A myslím si, že úplně to není nějaký defenzivní tady Josep, ale dáme mu teda smlouvu klidně na 2 roky. Tak. Já se přímo kouknu na ty, on není bránící útočník, viď? On je nějaký. Jo, je to bránící útočník, takže to i odbrání, OK. Killington, mladý obránce, pojďme ho taky počkrtnout, Killingtona. Na 2 roky Killingtona, asi to je asi optimálka, klidně mu dáme míň, jakože zase ten rating nemá úplně na nějaký velký kontrakt. Ale tady spoustu nepropsaných hráčů, podívejte se na to, spoustu, takže fakt je to tady, to je čistě manažerský mod, takže koho to úplně nebaví, tak asi na to do roku nebude, ale my musíme propsat další hráče, tady je Andrew Cobb. To je hráč taky do té třetí, čtvrté liney, já nevím, Andrew Cobb, jaký přímo bránící útočník, máme hodně bránících útočníků, což není úplně Grigorenko, ten snad nebude bránící taky, je to střelec Grigorenko, toho podepíšem. A na 3 roky. Na 2 roky asi ideálka. Za 2,7 musíme trošku pošetřit. Scott Lawton, to je podle mě taky hráč do té třetí, čtvrtý liny. A taky by neho nenazval úplně bránícím útočníkem, on taky hodně dává poslední dobou góly, takže
je super, když vás takhle podpoří i ta čtvrtá lajna. Samozřejmě ve čtvrté lajně nenajdete nějakého pastrňáka, ale taky tam chcete hráči, který umí dávat goly. Tak, Ethan Beer, to je výborný back do budoucna, tomu bych se nedabal takový 6letý kontrakt. Za 3,9 to je pro nás super podpis. Ethan Beer, to by bylo super. Deion Taves, taky hráč v dobrým věku. Ten chce teda smlouvu na 6 let, tomu nedám. To takový potenciál nemá, takže mu dáme smlouvu na 4 roky. Za 4,5, 4,50. Tak. U Jake DeBrusk, tyjo, já nevím, jestli se vědomím bude za toho platového stropu, ale snad jo. Jake DeBrusk, 4 roky. Za 3,7, to bych řekl, že je optimální. Tak, Jake DeBrusk, podepsaný Denis Gurianov. To je, myslím si, že budoucnost našeho pravého křídla, má potenciál až elitní. Takže smlouvu na 5 let mu klidně nabídnu. Ale znížíme mu ten plat, zkusím mu to takhle dát. Uvidíme, jak nám to kdo přijme, kdo odmítne. Balcers, to je spíš hráč do té čtvrté liney, s tím, že mu chce dvoucestný kontrakt, což je super. Protože bude hrát první lineu nejspíš v AHLku a pak může hrát na čtvrtou lineu. Je to takový hráč do té čtvrté liney, který vám dokáže bodovat. Což říkám, že je vždycky super, mít prostě co nejvíc line, které dokáže bodovat. Samozřejmě musíte mít v tom týmu někde i nějaké defenzivní hráče. Ale on je hráč, který dokáže bodovat. Já ho už podepíšu, Valcerse, to si myslím, že je super. The Smith, to je taky hráč na farmu. Ale taky hráč, který dokáže bodovat i v té nižší lajně. A hlavně, že se spokojí s tou rajnou. A tady podepíšeme i toho Kopa, podepíšeme. Jako teda rád podepsal, taky na dvoucestný kontrakt, ale ten už má docela velký rating. Dám smlouvu jenom na rok, uvidíme, jak se s ním stane za rok. Uvidíme a podle toho se rozhodneme, co s ním pak dál do budoucna. Tak, hráče do základní sestavy máme víceméně podepsaný, kdo tady má smlouvu, tak je většina, menšina teda bych chtěl spíš říct. Colton Perico má taky smlouvu jenom na rok, takže ty kontrakty fakt budou brzo končívat, jak jsme nový klub. Takže tak bylo podstatné rozhodnutí, takže Andrew Kopp podepsal, Jake DeBrusk podepsal, Killington podepsal, Doug Hamilton, ačkoliv v principu mám zájem o prodloužení smlouvy z těchto finančních podmínek, takže Hamiltonovi bude chtít navýšit, Taves podepsal, Grigorenko podepsal, Gurianov podepsal, Ethan Beer, tak to je super kontrakt, hoši, tady to bych řekl, že je big win, hoši, 6 let za 3 miliony 9 za obeka, který má obrovský potenciál, Bukes chce víc peněz, OK, Tatar podepsal, Storm podepsal, Borovnice na rozhodnutí, Balces podepsal, Borovnice na rozhodnutí, výborně, Zajcev hnedka na farmu, to bude první back na farmě. Možná už mají na NHL, ale hrál by fakt jako strašně málo a na AHL bude hrát a on teď je ve věku, kde potřebuje hrát, on určitě bude back do těch prvních dvou formací vytěžovaný, takže utopit ho v NHL to úplně není pro něj. Teďko, když z něj může být jakoby top back. Ten má fakt potenciál být top back a myslím si, že pro něj je důležité teď hrát. Tak jo, Dougie Hamilton, ten určitě dostane dobrý kontrakt, takže musíme ho trošku navýšit. 4 roky, já jsem mu nabízel 4 roky? Yes. Máme 15 milionů, dáme mu klidně 5 milionů. To je fakt dobrý náš klíčový obránce. Bude hrát víceméně všechno, přesilovky, oslabení, takže... Nick Bjugstad chce vyzkoušet volný trh a já mu úplně jako asi ho... Já ho asi klidně... jak je velký ten Bjugstad? 2 metry, 100 kilo. Takhle, on je center. S tím, že centry máme koho? Když se na to koukneme. Ryan Storm, Jan Ork bude hrát, Bjugstad by hrál Lawton a Kopp. Plus tady máme Jurgensona. Takže my si můžeme dovolit Bjugstada pustit, protože první center bude Strom. Druhá brázda bude nejspíš Jan Ork, Jarn Krok, tak. Skoro Lawton půjde asi do té třetí a Kopp by šel do té čtvrté, já nevím. Jaký on má bitka 65, tak to není úplně nějaký rváč, ale podívejte se na to, že on... On je dobrý střelec, cíl střelec na přehu 86, přesno střelec, má hodně dobrou střelbu. Na to, že by hrál až to, takže myslím si, že Andrew Kopp bude super podpis. Tak, takže Bustera necháme, zase užitříme nějaký milony a zkusíme, hoši, teď už bych zapomněl podepsat golmany. No, už jsem málem zapomněl. A tady končí komu smlouva, Thatcher Demko, to by byla velká chyba ho pustit. Takže máme hodně tři dobré golmany. Thatcher Demko bude asi možná jednička proti Tristanu Jerrymu, uvidíme.
Zatím 81 ve 24 letech, samozřejmě má tak ty 3 roky před prime timem, takže se ještě může zlepšovat. Ale už jsem ve 24 letech očekával, že bude mít tak 83 aspoň. No dáme mu velký kontrakt, já mu nebojím se dát napálit klidně 5 let. A pojistíme si teda golmanskou dvojici. Thatcher, Demko, já v ní budu vkládat naděje. A klidně mu dáme kontrakt za 5-3 na 5 let. A Tristan Jerry je podepsaný a tady ten golman, tam bych chtěl dát dvojicný kontrakt, ale on to nevíme. OK, tak to úplně nevím, jestli chci, protože máme dva dobrý golmany do NHL a... Já jakoby potřeboval bych golmana na farmu a tady to není úplně golman na farmu, on nechce chytat na farmě, koukám. Takže mi nepodepíše mi dvojicný kontrakt. No zkusíme to. Uvidíme, co mi na to řekne, ale to potom mě nevíme. Tyjo, ten Hamilton nechce. Hamilton, ty vole, jak přemýšlím, no to se odmítnout. Takže Demka máme, no a teď ten Dougie Hamilton, hoši. Já Dougie Hamiltona potřebuji prostě podepsat, jako za každou cenu. Máme 10 milionů, tak já ho prostě přepálím, jako no. Co máš dělat, já mu prostě napálím fakt velký kontrakt. 5,5 milionu, to už musí vzít. Hoši. Doufám, teď mi určitě říkáte sakra, ty mě se na to vykašlat a vzít někoho z volných hráčů. Výborně, Dougie Hamilton, za 5,5 no. A to už asi všechno. Nick Bustad teda nakonec si nevybojoval smlouvu. Protože co on má, Bustad, co on by chtěl hrát? On by chtěl hrát třetí lineu. Tam radši nechám dát Scotta Lawtona. Byl jednička draftu, jo, tyjo. Já nevím, no. Ne, hoši. Tak počkej, podíváme se. Takhle, podíváme se na levý křídla. Jak to vypadá s levýma křídlama. Já se jenom mrknu. Tak, jak to budeme hrát v NHL. Takže Tatar, první brázda. Jake DeBrusk. Cruz, Wood a Wagner. OK. To znamená, že první, ty vole, Wood zvládne hrát čtvrtou line, on bych chtěl hrát třetí, no. Kirsten bude hrát čtvrtou line, OK. Silový útočník, no. Jake Dobras bude střelec, to mi co, jo, výborně. A ta tady, OK, levý křídlo máme pořešený, úplně v pohodě. To nějak uplácáme. Ale pravý křídlo, taky, no. Docela to, Gurianov bude hnedka hrát první line. Andrew Shaw bude hrát druhou lineu, Grigorenko třetí a Joseph bude hrát čtvrtou. OK, to by šlo, Grigorenko chce, to padne no, akorát jeho Grigorenko nevím, jestli je úplně hráč pro první lineu no. No to uvidíme v sezóně až, to uvidíme až samozřejmě v sezóně, já bych se nebál vytradovat Showa a třeba nějaký vysoký draft pick za nějakého lepšího, aspoň druhý, ať máme dvě dobrý křídla druhý, protože Andrew Show, ale když říkáte co chcete, tak to není úplně nějaký šiku, ale to spíš takový ten provokátor tvrdák, ale těch tam máme prostě dost. Musíte tam mít samozřejmě, musí to být prostě vyrovnaný, jako a tady Joseph bude přitvrzovat, Grigorenko přitvrdí, dokáže střelit branku, ale Andrew Shaw, to je taky, jako jo, a je tady jediný, kdo dokáže, takový nějaký hráč, co se týče šikovnosti a nějaký bodový produkce, tak je Gurianov, jo, a to prostě je málo. To musí být vyvážený nejlíp 2-2, jakoby, chápete, takže Gurianov s někým a Grigorenko s Josepem to zvládnou, no. Tak Grigorenko nevypadá vůbec špatně, 26-80 rating. Tak je střelec, takže fakt jako, že budeme mít strašně široký kádr, co se týče, že kluci ze třetí lani taky budou budovat a vy prostě se snažíte postavit co nejlepší tým a to by se mohlo splnit. Tak jo, necháme to takhle, já se podívám. Angažovat volné hráče, to mě zajímá. Koukneme se, kdo tam je, abyste mi mohli psát, do koho koupit. Tak, teď jsme někoho tam asi takzvaně. Musíme se na někoho na farmu, to udělám asi hnedka, co se týče golmanu, protože nemáme golmany na farmu, jakože vůbec. Pojďte se, Anderson je tady volný, ale to pro nás plně není nic. My potřebujeme na farmu někoho. Tak, 19 let, no to zase je úplně málo. Tak 22-letýho golmana na farmu, který už má aspoň nějaký hodnocení, tak tady to je úplně super, to se mi líbí. Tak, výborně, Skinner, 21 let, může se zlepšit.
Mám prostě potenciál. To znamená, my se ho podepíšeme na farmičku, hnedka na dva ročky, na tři to nevíme. 900, vezme to možná. To by bylo super. No, ale zbytek vyřešíme až příští video. Kváč je taky volný hráč. Pěkně. Vyřešíme to až příští video, takže vy mi když tak napište. Možná bychom potřebovali nějaké pravé křídlo. Pravé křídlo, myslím. Myslím, že jo. Je tady možnost sehnat Entomantu, to by bylo úplně super. Ale mně se líbí strašně tady Jake Virtanen. Sice je to silový útočník, ale je podle mě bodovej. Střelbu má na čtyřkových hvězdičkách, takže to je prostě dobrý. A Garland je tady taky, to je taky dobrý, je to střelec dokonce. Do druhé brázdy by mohlo být super, je teda malinký hodně. Ale my máme takových těch silovějších, tam máme docela dost, jako Anthony Mann, tam by byl totální pecka podepsat. Máme 6 milionů k dispozici, což jestli by vyšlo? Možná že jo, ale to asi, ne, to takhle nechce být úplně namrštěný ten kontrakt. Kyle Palmieri, zkušenost by byla dobrá, na Kyle bychom měli. Ale nevím, těžko říct no, jestli on by se spokojil, jakože druhou lineu by odehrál no, druhou lineu by hrál. Jake Virtanen je pravda, že by asi druhou lineu úplně to není hráč pro druhou lineu no, zatím ještě. Že třeba tak dva roky by ještě potřeboval, bych teď někoho potřeboval k těm mladším, aby rostli. Aby se měli odkoučit a možná, že ten Kyle by mohl být dobrý, je to teda braný jakože bránící útočník. Ale podle něho má výbornou střelu a všechno, má střelbu na čtyřce, má 88, 87 střelu, což je prostě super, plus jak koukám, tak dokáže i bránit, jo, dokáže i bránit, připravenost obrany 86, takže prostě on vám odehraje prostě přesilovou hru, jo, takže to by mohlo být dobrý, Kyle Palmieri, zkušenost, podepsat to na takový 3 roky, si myslím, že by mohlo být pro nás docela big win, takový skrytej, a i druhou brázdu chce hrát. Minulý statistiky měl 45 bodů za 65 zápasů, což je prostě super, že je bodovej, sbírá body. Je to hráč draftovaný v prvním kole. Tady dokonce mi říká nějaký profiskot, že by dokonce odehrali první lineu. No nic, nechám to na vás. Příští video se uvidíme. Asi dneska zítra, co mi to chytlo, takže zítra se vidíme, mějte se hezky a zatím, čau.